Jak dlouho byste přežili na opuštěném ostrově? Bez jídla, bez vody, bez telefonu? Dál už asi nemá smysl pokračovat. Bez telefonu nepřežije nikdo z nás. Ohýnek plápola, my se krásně ohřejeme. A co to je za počasí na den jedna? Takhle hlusný počasí, to je celá moje nálada, že jsem na opuštěném ostrově. A tentokrát za 30 dní nepřijde žádný hurikán, který nás zabije. Ale prostě a jednoduše musíme přežít, protože jsme zpátky ve hře Johnny's Island. Mohli bychom začít tím, že půjdeme schánět dřevo, to je vždycky na začátku jednoduchý. Počkej, já myslím, že to bude jednoduchý, ale děláte si srandu. Takových žraloků. Počkej, tohle seberem. Tak, tyve, tohle neseberem. Pojď, odplav. Odplav dopryč. Tak. A na tohle už kašlem. Na tohle kašlem, ale 3 prkna hned první den. A samozřejmě, jak říkám, teď už nestavíme raft. Teď už bohužel jsme smířený s tím, že tady budeme muset zůstat až do konce života. Protože podívejte, máme neunemčený nové možnosti. A to třeba, že tady můžeme začít stavět naše baráčky prostě, abychom tady se zabydleli takovýhle palác. No, to bych chtělo. A tohle to by the way, to možná budou zásobníky na vodu, že? Tak to bychom něco takového mohli postavit, ale jako na to budeme potřebovat hodně dřeva. Takže zatím nic moc. A co je horší, musíme udržovat oheň, protože jak všichni víme, přežití je oheň extrémně důležitá část a taky jídlo, který. Chcete mě říct, proč jsou tady takhle malý ryby? Nemůžu poprosit o nějakou větší. Já počkej, hele, tamhle plave, to bude naše šance. Tamhle taky. Pojď, poplavte k sobě. Oh yes! Až 4,3 kg, to by nám na nějakou chvilku mohlo vystačit. Ale vidíte, tady se musíme starat o ten oheň a to nám bude žrát strašně dřeva, tak 90% oheň. Tak hezky se ohřej, když je sluníčko, no ale my pokračujeme lovení dřeva, protože to teď bude to úplně nejdůležitější. Jest, tohle to šlo. Nesmí nás zažrat ten žralok. Máme 4. den, máme tady nějaký mušle, jo, který nám jsou úplně k ničemu. Hlavně by to teda chtělo vodu, ale na tu bohužel ještě nemáme déšť. Čece tohle. What? A jo, jasně, my se jdeme holit. No přesně, přece na tom ostrově tady nebudeme. Jak bez nějak, co když... možná jsme si ty vousy měli nechat, ale já jsem zrovna si nám porostl. Jo, tak teď jsme štramák. Já ježišmarja, proč jsem si ty vousy nenechal? Víte co? Čas na dřevo, musíme co nejvíc makat, aby nám ty vousy narostly zpátky. Nevím, co vypadá takhle. Každopádně vypadá to, že máme s vodou fakt problém, takže hold, dneska to zkusíme. A OK, 0,9 litrů, to docela jde. Hele, už se zatahuje, to znamená, že by mohlo pršet. No a nohy nám umírá, vody nemáme moc, tak počkej, ještě musíme dřevo. Dřevo, opět dřevo, protože dřeva potřebujeme hodně. A tady dokonce flaška, tak vy odplavte. Tak, máme 3 dřeva. No ale, možná se počkej, sakra, nám se začíná hroutit. Rozhodně se musíme rychle vyspat. Day 8, jsme odpuštěni na ten plamínek. Dobře, ježiši Mariano, jedno dřevo dává jenom 25%, to nemyslíš vážně. Jste tak horko těžko sbírám s tím dřevem a ono jednak neprší. A jednak, prostě se starám o ten pitomej voň. Jo, ještě o jídlo, no ty dobře, já jsem si nevím, jak dlouho přežijem, jako jestli jste tuhle tu hráli. Můžete mě říct, jak dlouho jste přežili vy, ale já mám strach, že... Moc dobrý nebude, ale dám do toho všechno. Já chci přežít, hele, 10. den. A teď počkej, teď je naše šance na vodu. Rozhodně, podívej, 3 kokosy mě dej. Dělej, naplň to. Tak, 3 litry, to je moc dobrý. Hele, vyplavil jsem tady dřevo, to je dobrý. Teď se na tom ohni ani nic nevohřívám. Proč potřebuji oheň, jako abych se ohřál, jo? Tak, to je pořádná ryba. 6,8 kg. Tak, všechno v pohodě. Všechno zatím v pohodě. Ty, podívejte, kolik tady je těch. Co to je tohle? Počkej, tak, tohle se bojím. Jako já jim můžu hodit rybu, jo, ale je tohle ještě zvládnem tam na to kašle. Tak, nesmíme být námižný, jo. Nesmíme být námižný. Tak, teď se vyspinkáme. Hele, oheň zas bude chcípat, ale jdeme na dřevo. Krázo, jak tohle to mám všechno chytit. Hej, uň aspoň tam odsaď. Si děláš srandu. Tak, jedno dřevo a tohle asi nezvládnem. Ty vypadni. Tak, dělej, vypadni. Dobrý. Jo, dvě prkna víc jsme nezvládli, ale aspoň něco, hele, jedno se nám tady vyplavilo, oheň nám zase tady úplně skomírá, takže trošku přiložíme. Já bych potřeboval nějakou továrnu na dřevo, protože, počkejte, pojďme už konečně začít stavět nějaký barák, hele, můžeme si vybrat tady, víte co, já bych postavil... Jak na to mám vydělat? My máme docela dost toho dřeva, že? Vlastně si uvědomuju. My 4 kousky, 2 si necháme. Postavili jsme 20% baráku. Pojďme se soustředit. Já chci postavit ten barák. To znamená, že opět musíme na dřevo. Tak. Kdyby to pokaždý šlo takhle. Něco už máme postavený, to je dobře. Ty krásu, můžete mě říct. Proč tady mám 20 žraloků? Ten to se ještě zasekne. No, vole, jasně. Herkot, my nezvládneme vůbec nic. Musíme aspoň něco chytit, co tamhle to. Tahle ta hra je tak stresující. Víte, že tady přežíváte x dní, ale prostě stačí jediná chyba. A je konec. No a ty krásno, počkej, tak teď nevím, jestli nechcípnem. Oh, to jsem si nevohlídal. Počkej,
se musíme rozhodně vyspat. Ne, prosím, neumírej, neumírej na to, že nemáš oheň. Takový plamínek, o ne, rychle přilož tak. Dělej, 85%, tak uf, tohle to, ježišmada, to byla krize, tu jsme zažehnali. Tak, jdem na další dřevo. Kdyby tady byla jiná, aspoň možnost, jak to dřevo sebrat, jo, ale není, prostě nemůžu pokácet tu lampu, kterou tady máme. Ano, je to lampa. Kdo to měl udělat merch? Pokud nevíte, o čem mluvím, tak se mrkněte na minulý díl. Ježiši, kam to házíš? Ne, počkej, já jsem se tam zasek, tak. Ne, počkej, já chci tuhle. Oh yes! To se nemůže být větší než 6,8 kg. Jdeme stavět náš barák. 23%, 29%, třetinu. Máme třetinu toho baráku. To nestačí ani náhodou. Jedno prkno, to je slabý. Oh, ne! To snad ne. Ne! To si děláš srandu. Ještě než budeme pokračovat, máme tady čerstvou novinku od Lega. Místo Tomášem, který je schovaný. Takže nesmí být v závěru. Už máme pár zkušeností, takže já se na to těším. A pokud jste na Instagramu, tak víte, že jsme byli se Štěpánem nedávno v Dubaji a taky víte, čím jsme jezdili. Ta značka se nápadně podobala tomuhle. Takže asi chápete, proč to mám takovou radost. No ale sám to skladat nebudu. Co to bylo? To byla skladna židle. Nejsem těžký, to jsou kosti. Kde jsem s tím vzal? Další Lego, tak jsem tady. Ferrari Daytona SP3. 12 válců, 6,5 litru, 830 koní a z 0 na 100 za 2,9 vteřiny. Cena přes 50 milionů korun. No ale i tak, může mít tohle auto každý z nás, protože jeho Lego Technik brácha je v měřítku 1:8 a má 3778 dílků. No a tak jsme se vrhnuli na jeho stavbu. A upřímně, pokud chcete strávit skvělý čas s kámošema, nedovedu si snad představit lepší aktivitu. A v případě, že se do stavení pustíte sami, osobně můžu potvrdit, že je to skvělý relax, kdy si krásně vyčistíte hlavu a ještě sledujete, jak vám pod rukama vzniká nádherný Ferrari a je úplně jedno, jestli je vám 18 nebo 50. 12-válcový motor, funkční sekvenční převodovka nebo třeba funkční vyklápecí dveře a doba stavení přes 10 hodin vám zaručí, že nebudete litovat ani minuty. No a takhle to vypadá. Jo, a v popisku máte odkaz na Lego soutěž, tak se když tak mrkněte. Oh, yes, on nám to, tak my jsme znova na ostrově, ale máme tady to, co jsme potřebovali. My tady máme rozestavený ten barák, počkej, a bude to pojít. Yes, 30%, oh, tak to je skoro teda. To je, tak to se mi líbí. Tak v tom případě znamená, že ten barák dostavíme. Ale teda musíme přežít rozhodně víc než 25 dní. Pak nám to tady dneska moře vyplavilo, to bylo štědrý, děkuji. Ale rozhodně to nebude stačit, ale ty tady, počkej, žalci, vole, uněte, vypadni. Tak, trošku přiložíme a zbylo nám něco? Co? Že bychom trošku dostavili dvě dřeva. Tohle je tak extrémně pomalu, to v životě nemůžu dostavit tohle. Děláš si srandu, že se trefím mimo? To snad ne. Ty vole, no a tohle jak uděláme, to teda nevím. Ty vole, tak musíme se zkusit vyspat, ty vole, že nemůžu na hlad. Ne! Kdybych tam tu rybu trefil, to snad 15 dní, Ježiši Kriste. To Hergot, musíme přežít trošku díl. Volala, dvě dřevíčka nám tady deštíček vytojo. Tak počkej, to rozhodně už je 6 dřev, tak počkej, dobře. Dobře, ale jsme skoro v polovině, zeď už máme. Jak jsme na tom, hele, 6 dřeva, tohle je dobrý. 60%, víte co, já tady na všechno. 66%, jako sice už je tomu jazyk pátý život, jo, ale hele, aspoň pokračujem. Podívejte na to, 4 dřeva. Tak to má vypadat. Radši to teda všechno přiložíme. 105%, dobře, to jsem možná trošku přehnal. A víte co, už zabijeme den přikládání, už se přibrat co nejvíc. Tak trošku vody pozbíráme, aspoň něco. Jasně, teď začne pršet, tak to je super, tak pozbíráme ještě vodu. Zase 4 prkna, tyhle jsme už lepší a lepší, ještě tady prkno bylo na pláži. Tak pojď. 80%, yes. Tyhle, my to zvládnem. Ale teda trošku unavený, ale jinak docela dobrý. Hele, tak jdem na další dřevo. Tak, good. Počkej, ty na tohle kašlu, ne, smíme být hamtivý. Hamtivý? Je to vůbec jaký slovo? Chtěl jsem říct hamtivý. Tak, přiložíme trošku. O ne, já jsem to podělal. Já jsem... To chcípnem. To 100% chcíp. No, umřel jsem na vyčerpání. Já nevím, proč se prostě nemůže lehnout a vyspat se přes noc. Musí spát celý den. Ale můj barák už je skoro postavený. To musíme zvládnout. Ne, nechytil jsi, vole, tuhle rybu, že ne, Ježiši Kriste. Můžeš prosím chytit už něco, co se dá jít? Se mé přijdu jak žalud. Cože? Tak,
aspoň něco. Tady máme 5 prken. 89%, 94. Už skoro musí být. Den 15. A počkej. Počkej. Já si myslím, že je to den D. Já si myslím, že je to ten D. 97, 100% máme. Yes. A počkej, jako pomůže nám to k něčemu? Jako můžu se tam schovat to. Je hezký, ale bude se myslím aspoň sbírat voda, že jo? Řekněte mě prosím, že jo. No jako jsem to celou dobu stavil pro sandu králíkům. Já s tím nemůžu nic dalšího dělat. Ty vole, tak já doufám, že aspoň naplní tou vodu. Jestli jsem to stavil úplně zbytečně, tak mě asi je... Ne. Z tohle taky. Momentiček, co jsem to tady viděl? Je to jako schránka na poštu. Počkej, co? Jsem získal dynamit? Já jsem získal... Počkej, co je tohle? Počkej, můžu? To budou věci, s kterýma já budu moc craftit, ale hej. To jsem netušil. Jo, ale z tohohle můžu vycraftit. To budou nějaký ty poizny. Počkej, můžu ten jet? Počkej, já počkám, až budu mít víc žraluku. Já si myslím, že ho prostě můžu dolejt do té vody, abych ty žraluky potrávil. To je přesně to, co chci. Hele, teď jich je tady hodně, takže já to tady hodím. Tak, no jasně, vole, sežer to a chcípni. Pojď, nechcete tam plavat ostatní? Pojďte, já vás tam, no jasně. Yes, tak, si pochcípejte. Tak, ty taky chcípni, tak tohle je OK. Tohle je moc dobrý. Tohle reálně využijem. Hele, ty to tady můžu znova fláknout. Tak to tam prosím flákni. Klidně se otravte, můžu zkusit i ten dynamit. OK, a wow, tak to jsou tak OP věci. Dobře, proč jsem na to objevil až teď, a teď mi přišel další balík. Yes, další věci. No tak pohoda. Bych trošku vody, ale zkusíme ještě vydržet den, jestli nebude pršet. Mezitím můžeme tady se revengenout našim kámošům, protože hele, já jim to tady fláknu. No pojďte. Hoši, pojďte všichni plavat sem. Pojďte, všichni sem pojďte. Ano, takhle, ano, chci vidět ty vaše bříška. Tak, děkuji. Všichni vole tady pochcípejte. Máte za všechno. Odplat. Ta žralokům. Tyvá, neprší, no tak to je v pytli. Tak počkej, jde zkusit se na to zpět trošku vodičky. Jo, aspoň něco. No a dneska zase v tyhle disky. Mě prší až další den, hele, ale máme tady balík. Tak, to dokonce... Jsem dostal vodu? Ty, podívejte na to, den 29, všechno máme plný. Ty, to se mně moc líbí. Tohle je jako legit extrémně dobrý. Podívejte, dřevo tady relativně bez problémů. Hej, vypadněte, já chci tohle. Tak, máme tady den 31 a to je nejdelší doba, co jsme zatím na ostrově vydrželi. Tak, dokonce tady furt obdržíme poštu. Ale pohoda, máme čas, takže se tady postaráme v ohýnek, 110%. Hezky se vohřej. Pozbírej vodu. Třeba co jako tohle tady za party. Tak hoši, tady to jinak nepůjde. Pojďte. Ano, přistupte blíže. Yes, to je vončo. To je hadi, tyhle. Podívejte na ten žraločí hřbitov. Pojď ještě ty. Tak a seberem si tohle. Nejezdí po mém životě. Už mě neslyší ochránci zvířat, ale vemte si, kolika mě zabili. Jo, oni se zaslouží. Hoši, co je tohle? Já vám ukážu, co to je. Jo, tohle je nejlepší. Ještě lepší výhoda je, že mi to furt chodí v té poště. A už teď budu nesmrtelnej. Už máme den 51. Tuhle to utíká jak blázen. A podívejte, to skoro všechno plný. 18 dřeva máme. Tady úplně v pohodě můžeme chytat. Podívejte, profík. Yes. No, tak se vyspinkáme. A je to tady. Máme ten stůl. Máme extrémně všechno plný. Všeho extrémně velký zásoby. A dokonce. A tohle jsem nechtěl, ale ulovíme rybu. A můžeme si ji zahrát na žraločího terminátora, protože my máme všeho extrémně moc. Tady je můžu otrávit, tady je můžu nakrmit, anebo je můžu takhle všechny postřílet. Takže jsme to zvládli, teď už nás nic neohrozí. Beru to, jakže jsme tuhle tu hru dohráli, protože teď už bych mohl přijít, jak dlouho chci. Pamatujte, ne jediný, nikdy to nevzdávejte. Čau.